Tento pořad vám přináší firma Remax Delta, realitní služby, jaké si přejete. V dnešním dílu Dobrá koupě vás zavedeme do města Velké Bílovice. Velké Bílovice jsou největší vinařská obec v České republice s velmi podnikavými občany. Vinaři se zde proslavili svojí bílovickou slípkou a jejich putování ze sklepa do sklepa se stalo vzorem pro pořádání podobných akcí na jiných místech Jižní Moravy. V upraveném městě je dokonalá infrastruktura s bohatým společenským životem. Na okraji městečka vznikla klidná, moderní zóna rodinných domů. Jeden bungalov právě z této oblasti bychom vám rádi představili. Základní uspořádání domu je 4+1 s vlastní garáží. Nás však velmi zaujalo několik plusů, které tento dům nabízí. Samotný dům i jeho zahrada v zadní části mají dva přístupy po moderních komunikacích. Na terase se nabízí možnost vybudování pěkné zimní zahrady a ve střeše domu je opravdu velký odkládací prostor, který určitě najde své využití. A poslední opravdu velká výhoda je fakt, že finální práce si může nový majitel provést podle svých představ a vlastních potřeb. O podrobnější představení této nemovitosti jsme požádali makléře společnosti Remax, pana Radka Pavlíčka. Připravil jsem si pro vás novostavbu těsně před dokončením ve městě Velké Bílovice, v klidné části, kde bydlí pouze rezidenti. Jedná se o novostavbu dispozičně řešenou jako 4+KK s garáží, s pozemkem necelých 700 metrů a zastavenou plochou více než 230 metrů čtverečních. Jak již bylo řečeno, nemovitost je řešena jako 4+KK, tedy naprosto ideální pro běžnou rodinu. A navíc je dům těsně před dokončením, takže vnitřní instalace, jako jsou podlahy, koupelna a kuchyně, má kupující možnosti dokončit podle svých vlastních představ. Nemovitost se navíc nachází ve Velkých Bílovicích, které jsou jednou z nejznámějších vinařských obcí. V rámci Bílovic leží nemovitost na úplném okraji, takže z terasy se díváte už jen směrem do polí a směrem na Pálavu. Nemovitost je přístupná z obou stran, navíc podél domu vede průjezd, takže na zahradu se dostanete pohodlně. Západním směrem je orientována prostorná terasa o výměře téměř 40 metrů čtverečních, kterou můžete jednoduše rozdělit třeba na zimní zahradu a terasu. Dům je vyroben z keramických cihel Porotherm, je zateplený 15 cm polystyrenu a z hlediska energetické náročnosti splňuje parametry pro nízkou energetickou stavbu. Z hlediska průkazu energetické náročnosti budovy spadá do kategorie B, tedy velmi úsporná. Dům je vytápěn elektrickým podlahovým topením, prakticky všechno v domě je na elektřinu, takže využívá nízké tarifní sazby odběru. Očekávaná spotřeba normální běžné čtyřčlenné rodiny se bude pohybovat někde kolem 3000 korun za měsíc. Nabídková prodejní cena je něco přes 5 milionů korun, ale podle počtu zájemců uvidíme, jestli cena nepůjde směrem nahoru. Investice na dokončení budou závislé na standardu každého kupujícího, ale podle mého odhadu se budou pohybovat v rozmezí 700 až 800 tisíc korun. Jako největší výhodu této nemovitosti spatřuji v tom, že nehledáte vlastně samostatný pozemek, kterých je v současné době nedostatek. Máte stavbu těsně před dokončením, myslím si, že za nějaké 2 až 3 měsíce můžete pohodlně bydlet a hlavně celou tvář toho interiéru si můžete vymyslet a zrealizovat podle své představy. Největší výhodu této nemovitosti spatřuji ve skutečnosti, že dům je těsně před dokončením, čili si ho můžete zrealizovat vevnitř podle vlastní představy. Naproti tomu nemusíte hledat pozemek a trávit dlouhé měsíce a roky, ať už hledáním pozemku nebo vyřizování stavebního povolení a samotné realizace stavby. Závěrem lze říct, že se nabízí za cenu 5 150 000 korun opravdu moderní dům, který si nový majitel může nakonfigurovat zcela podle svých vlastních tužeb a přání. Získá tak částečně komfort jako při budování vlastního domu na zelené louce, ale vyhne se problémům se získáním stavebního pozemku a unikne strastiplnému jednání pro získání stavebního povolení, které dneska trvají i několik let. Ušetří spoustu času, byrokracie a může pohodlně za 3 měsíce bydlet. Tento pořad vám přinesla firma Remax Delta, realitní služby, jaké si přejete.